Čau lidi, já jsem Apík 543 a vítám vás u dalšího videa. A dneska to bude druhý díl s mojím Bobem. Jo. A teďka to bude takový video, kdy vlastně kde budu dělat různé blbosti, a vlastně můžeme začít. A první bude, musí to převést. Počkejte. Boba. Tam. A mě spadne. No se koukej do kamery. Já nevím, co bych měl natáčet. Pak vyjde další video a to bude o něco lepší. A já se rozloučím. Asi. A rozloučíme se a čau.